Jag ska hålla emot det för att du ska ställa dig. A těch chodek je spousta. Já jsem byl v Břeclavi, tam byl to paráda, přátelé, když se představíte. Tam byl ten Kuruc a pak ho vyhodili. V Krasovici právě teď vidíme tady na Kolejí. Rok potom to bylo v Hradci. 119 roků. To bylo fajn, že jsme odjížděli asi 8. Stále jezdí jako mladí. Loni jsem jel do Chebu a tam jsem jel až později, že jsme tam všichni hráli.